Tajemství Bible vám přináší sérii 20 přednášek na téma Základní přehled biblických proroctví. Vítám vás opět ke studiu z Tajemství Bible, tentokrát 13. lekce, která se jmenuje Poslední varovné poselství lidstvu. Poslední varovné poselství lidstvu je symbolicky znázorněno třemi letícími anděly uprostřed nebes. Toto poselství najdeme ve 14. kapitole knihy Zjevení. Pochopení a přijmutí tohoto poselství je otázkou života a smrti, jak se už brzo dozvíme. Skrze posledního starozákonního proroka Malachiáše slibuje Bůh, že před druhým příchodem Ježíše Krista pošle Eliáše. Malachiáš 3, 23 až 24. Hle, posílám k vám proroka Eliáše, dříve než přijde den Hospodinův veliký a hrozný. On obrátí srdce otců k synům a srdce synů k otcům, abych při svém příchodu nestihl zemi kladbou. Poselství tří andělů má být hlásáno každému národu, kmeni, jazyku a lidu. Z toho vyplývá, že to musí být celosvětové poselství. Eliáš doby konce tedy nemůže být jedna osoba. Zjevení 14.6. Tu jsem viděl jiného anděla, jak letí středem nebeské klenby, aby zvěstoval věčné evangelium obyvatelům země, každé rase, kmeni, jazyku i národu. Tato tři poselství jsou hlásána v určitém pořadí. To zřetelně vyplývá ze skutečnosti, že nejdříve hlásá poselství první anděl, potom druhý a pak následuje třetí. Přečteme si to teď, Zjevení 14, 8 až 9. Za ním letěl druhý anděl a volal: Padl, padl veliký Babylon, který opojil všechny národy svým smilstvím a dal jim pít z poháru hněvu. Za nimi letěl třetí anděl a volal mocným hlasem: Kdo kleká před šelmou a před její sochou, kdo přijímá její cejch na čelo či na ruku. Poselství těchto andělů je adresováno celému světu a je to poslední varování vzpurnému lidstvu. To víme ze skutečnosti, že poté, co je poselství ukončeno, vidíme Ježíše, jak sedí na bílém oblaku a přichází, aby sklidil žeň. Zjevení 14.14. A viděl jsem, hle, bílý oblak a na oblaku sedí někdo jako syn člověka. Na hlavě má korunu ze zlata a v ruce ostrý srp. Tato tři poselství jsou doprovázena pozdním deštěm, protože v okamžiku, kdy je dokončeno jejich dílo, tak je zralá žeň země i plody země. Zjevení 14.15. V tom další anděl vyšel z chrámu a mocným hlasem zavolal na toho, který seděl na oblaku: Pošli svůj srp a začni žeň, protože nastala hodina žně a úroda země dozrála. Zjevení 14.18. A jiný anděl vyšel od oltáře a ten měl moc nad ohněm. Zavolal mocným hlasem na toho, který měl ostrý srp: Pošli svůj ostrý srp a skliň hrozny na vinicích země, neboť víno dozrálo. Přijmutí nebo odmítnutí těchto poselství je otázkou života nebo smrti. To je zřejmé ze skutečnosti, že ti, kteří odmítnou poselství třetího anděla, budou pít víno božího hněvu. Zjevení 14, 9 až 10. Klaní-li se někdo šelmě a jejímu obrazu a přijímá-li její znamení na čelo nebo na ruku, bude pít víno božího rozhorlení, které Bůh nalévá neředěné do číše svého hněvu, a bude mučen ohněm a sírou před svatými anděly a před beránkem. Pojďme si teď trošku prostudovat určité kontrasty, které najdeme v knize Zjevení. V knize Zjevení máme například čistou ženu. To najdeme ve Zjevení 12.1. A ukázalo se veliké znamení na nebi. Žena oděná sluncem, s měsícem pod nohama a s korunou 12 hvězd kolem hlavy. V knize Zjevení ale také najdeme nevěstku. Zjevení 17.1. Tu přišel jeden z těch sedmi andělů,
kteří měli 7 nádob, a promluvil ke mně: pojď se mnou, ukážu ti soud nad velikou nevěstkou usazenou nad vodami. Další takový kontrast je víno božího hněvu a víno nevěstky. To si teď přečtem. Víno božího hněvu, zjevení 14.10. Tam je: bude pít víno božího rozhorlení, které Bůh nalévá neředěné do číše svého hněvu, a bude mučen ohněm a sírou před svatými anděly a před beránkem. A teď víno nevěstky. Zjevení 17.2. Se kterou se spustili králové světa a vínem jejího smilství se opíjeli obyvatelé země. Další takový kontrast je Nový Jeruzalém a Veliký Babylon. Nejdříve Nový Jeruzalém. Zjevení 21.1 až 2. A viděl jsem nové nebe a novou zemi, neboť první nebe a první země pominuli a moře již vůbec nebylo. A viděl jsem od Boha z nebe sestupovat svaté město, Nový Jeruzalém, krásný jako nevěsta, ozdobená pro svého ženicha. A jako kontrast k tomu Veliký Babylon, zjevení 14.8. Za ním letěl druhý anděl a volal: padl, padl Veliký Babylon, který opojil všechny národy svým smilstvím a dal jim pít z poháru hněvu. Dalším takovým kontrastem je skelné moře smíšené s ohněm a ohnivé jezero. Nejprve tedy to skelné moře, zjevení 15.2. Viděl jsem jakoby jiskřící moře planoucí ohněm a viděl jsem ty, kteří zvítězili nad dravou šelmou, nesklonili se před jejím obrazem a nenechali se označit. A teď ohnivé jezero, zjevení 20.15. A kdo nebyl zapsán v knize života, byl uvržen do hořícího jezera. Další takový kontrast je boží pečeť a znamení šelmy. Nejprve tedy boží pečeť, zjevení 14.1. A viděl jsem, hle, beránek stál nahoře Sion a s ním 144 tisíce těch, kdo mají na čele napsáno jméno jeho i jméno jeho otce. A teď znamení šelmy, zjevení 13.16. A nutí všechny, malé i veliké, bohaté i chudé, svobodné i otroky, aby měli na pravé ruce nebo na čele cejch. Další kontrast je sklizeň úrody země versus sklizeň hroznů z vinné révy země. Sklizeň úrody země najdeme zjevení 14.15. V tom další anděl vyšel z chrámu a mocným hlasem zavolal na toho, který seděl na oblaku: pošli svůj srp a začni žeň, protože nastala hodina žně a úroda země dozrála. A teď sklizeň hroznů z vinné révy země. Zjevení 14, verš 18. A jiný anděl vyšel od oltáře a ten měl moc nad ohněm. Zavolal mocným hlasem na toho, který měl ostrý srp: pošli svůj ostrý srp a pozor teď, skliď hrozny na vinicích země, neboť víno dozrálo. Tolik tedy ke kontrastům. Na začátku knihy Zjevení je nám představen trojjediný Bůh. Nejdříve máme toho, který je, který byl, a pak toho, který přichází. Pak vidíme 7 duchů, kteří jsou před trůnem, a potom vidíme Ježíše Krista, věrného svědka. Zjevení 1, 4 až 5. Jan 7 církvím v Asii, milost vám a pokoj od toho, který jest a který byl a který přichází. I od 7 duchů před jeho trůnem a od Ježíše Krista, věrného svědka, prvorozeného z mrtvých a vládce králu země, jemu jenž nás miluje a svou krví nás zprostil hříchu. Satan ale také používá 3 entity k tomu, aby ovládl svět. V biblické řeči, v řeči knihy Zjevení, je to drak, šelma a falešní proroci. Zjevení 16.13. A hle z úst draka, i z úst dravé šelmy a z úst lživého proroka vystoupili 3 nečiští duchové, podobní ropuchám. Ve zjevení 14 posílá trojediný Bůh 3 anděly, aby shromáždili co nejvíce lidí na boží stranu. A pak ve zjevení 16, 13 až 14 posílá Satan také 3 anděly, aby shromáždili co nejvíce lidí, pochopitelně na jeho stranu.
Zjevení 16, 13 a 14. Tehdy jsem uviděl z úst draka, z úst šelmy a z úst falešného proroka vycházet tři nečisté duchy podobné žabám. A teď pozor, jsou to duchové démonů. Démoni, to jsou padlí anděle, že? Duchové démonů, kteří konají divy a vycházejí ke králům země a celého světa, aby je zhromáždili k bitvě toho velikého dne všemohoucího Boha. Tito zlí duchové, to jsou padlí anděle, jak už jsme řekli, jsou to stejní zlí duchové, které Ježíš vymítal, když chodil na této zemi. Je o nich řečeno, že vychází z úst, protože i oni mají své poselství. Apoštol Pavel hovoří o falešném učení jako o naukách démonů. A věřte tomu, milí přátelé, že v dnešní době je tolik falešných nauk, že se nám z toho až hlava točí. 1. Timoteova 4.1. Tam apoštol Pavel píše, duch výslovně praví, že v posledních dobách někteří odpadnou od víry a přidrží se těch, kteří svádějí démonskými naukami. Je zřejmé, že když známe poselství tří božích andělů, tak dokážeme rozpoznat satanova lživá učení. Pojďme teď spolu v této lekci studovat tři nepřátelé apokalyptického Eliáše, to znamená Eliáše doby konce. Prvním nepřítelem Eliáše doby konce je nevěstka, která sedí na mnoha vodách. Ta nevěstka, že to je symbolem odpadlé církve, zjevení 17.1. Tu přišel jeden z těch sedmi andělů, kteří měli sedm nádob a promluvil ke mně. Pojď se mnou, ukážu ti soud nad velikou nevěstkou usazenou nad vodami. Tato nevěstka svádí všechny národy svým čarováním, zjevení 18.23. Nikdy už v tobě nezasvitne světlo lampy, nikdo už v tobě nezaslechne hlas ženicha a nevěsty. Tvoji obchodníci vládli světem a tvé čarovné nápoje mámily celé národy. Tak to byl první nepřítel Eliáše. Teď, kdo je tím druhým nepřítelem? Jsou to králové země, kteří v duchovním smyslu cizoloží s touto nevěstkou, s tou padlou církví. Zjevení 17, 1 až 2. Pojď, ukážu ti odsouzení veliké nevěstky, která sedí na mnohých vodách. My víme z Bible, že symbol vod je symbol jazyků, národů a kmenů, čili mnoho lidí, se kterou se spustili králové světa a vínem jejího smilství se opíjeli obyvatelé země. A zjevení 18.3. Neboť vínem božího hněvu pro smilství, v duchovním smyslu, že té nevěstky, byly opojeny všechny národy. Králové světa s ní smilnili a bohatí kupci země zbohatli z její rozmařilosti a přepichu. Tato nevěstka, o které je zde řeč, je také nazývána matkou nevěstek. Ale je logické, že pokud je matkou, tak musí mít dcery. Zjevení 17.5. A na čele ta nevěstka, že měla napsáno jména, je v něm tajemství. Babylon veliký, a teď pozor, matka všeho smilstva a všech ohavností na zemi. Tuto myšlenku potrhuje zjevení 2, verš 20 až 23. Tento dopis je psaný středověké církvi, ale to mám proti tobě, že trpíš ženu Jezábel, která se vydává za prorokyni a svým učením svádí moje služebníky ke smilstvu a k účasti na modlářských hostinách. Dal jsem jí čas k pokání, ale ona se nechce odvrátit od svého smilstva. Ale sešlu na ní nemoc a do velikého soužení uvrhnu ty, kdo s ní cizoloží, jestliže se od jejich činů neodvrátí. A teď pozor, její děti zahubím. Čili tato nevěstka má děti, že? A teď text pokračuje. Tu poznají všechny církve, to jsou ty děti. Tu poznají všechny církve, že já vidím do nitra i srdce člověka a každému z vás odplatím podle vašich činů. Tato nevěstka sedí nad mnoha vodami, což znamená, že vládne nad mnoha lidmi, jazyky a národy. Zjevení 17.1. Tu přišel jeden z těch sedmi andělů,
kteří měli 7 nádob, a promluvil ke mně: Pojď se mnou, ukážu ti soud nad velikou nevěstkou usazenou nad vodami. A zjevení 17.15, tam je právě odhaleno, co symbol vod znamená. A řekl mi: Vody, které jsi viděl, nad nimiž ta nevěstka sedí, to jsou národy, davy, rasy a jazyky. Nevěstka, králové a dcery se také nazývají ještě jinými pojmy v knize Zjevení, a jsou to pojmy drak, šelma a falešní proroci. Zjevení 16.13. A hle, z úst draka i z úst dravé šelmy a z úst lživého proroka vystoupili tři nečistí duchové, podobní ropuchám. Tyto tři mocnosti jsou představeny ve Zjevení 12 a 13. Z nich se skládá Babylon doby konce. Teď půjdeme do Zjevení 16 a 19. To je ten Babylon doby konce. A to veliké město se roztrhlo na tři části a města národů se zřítila. Bůh se rozpomenul na veliký Babylon a dal mu pít z poháru vína svého trestajícího hněvu. Drak je symbolem civilní moci, skrze kterou se Satan pokusil zabít Krista, když se narodil. Zjevení 12, 3 až 4. Tu se ukázalo na nebi jiné znamení. Veliký ohnivý drak s 10 rohy a 7 hlavami a na každé hlavě měl královskou korunu. Ocasem smetl třetinu hvězd z nebe a svrhl je na zem. A teď ta věta, že? Drak se postavil před ženu, aby pohltil její dítě, jakmile se narodí. To byl ten Ježíš Kristus. Matouš 2.16. A jak to ten drak dělal? No skrze systémy, politické systémy, tentokrát Řím. Matouš 2.16. Když Herodes poznal, že ho mudrci oklamali, rozlítil se a dal povraždit všechny chlapce v Betlémě a v celém okolí ve stáří do 2 let, podle času, který vyzvěděl od mudrců. Šelma ve Zjevení 13, 1 až 10, ta první šelma, která vystupuje z moře, prezentuje římský papežský systém. To už jsme si řekli. Přečteme si teď znovu ty verše Zjevení 13, 1 až 10. Tu jsem viděl, jak z moře se vynořila dravá šelma o 10 rozích a 7 hlavách, na těch rozích 10 královských korun a na hlavách jména urážející Boha. Ta šelma, kterou jsem viděl, byla jako levhart, její nohy jako tlapy medvěda a její tlama jako tlama lví. A drak jí dal svou sílu i trůn i velikou moc. Jedna z jejich hlav vypadala jako smrtelně zraněná, ale ta rána se zahojila a celá země v obdivu šla za tou šelmou. Klekali před drakem, protože dal té šelmě svou moc. A klekali také před šelmou a volali: Kdo se může rovnat té dravé šelmě? Kdo se odváží s ní bojovat? A bylo jí dáno, aby mluvila pyšně a rouhavě a měla moc po 42 měsíců. A pak otevřela ústa a rouhala se Bohu, jeho jménu i jeho příbytku, všem, kdo přebývají v nebi. A bylo jí dáno, aby vedla válku proti svatým a aby nad nimi zvítězila. Dostala moc nad každým kmenem, národem, jazykem i rasou. Budou před ní klekat všichni obyvatele země. Jejich jména nejsou od stvoření světa zapsána v knize života, v knize toho zabitého beránka. A kdo má uši, slyš. Kdo má jít do zajetí, půjde do zajetí. Kdo má zemřít mečem, musí mečem zemřít. Teď musí Boží lid osvědčit trpělivost a víru. My už jsme částečně tento text studovali, nicméně v budoucnosti půjdeme do detailu a budeme studovat verš po verši. Falešný prorok reprezentuje odpadlý protestantismus v Americe. Z těchto tří mocností je nevěstka, neboli šelma, ta nejnebezpečnější. Je to ona, která sedí na mnoha vodách, čili národech, manipuluje krále a dává pít víno a
a je plná krve svatých, čili pronásledovala boží svatý lid. Zjevení 17.6. Viděl jsem tu ženu, spitou krví svatých a krví Ježíšových svědků. Velice jsem užasl, když jsem ji viděl. Jan viděl nevěstku, jak byla opilá krví svatých a krví Ježíšových mučedníků. Jedním z nich, že? V naší historii byl mistr Jan Hus. Pojďme se teď, když jsme si položili tento základ, nebo znovu zopakovali určité elementy z knihy Zjevení, pojďme spolu studovat poselství prvního anděla. První anděl hlásá věčné evangelium celému lidstvu. Zjevení 14.6. Tu jsem viděl jiného anděla, jak letí středem nebeské klenby, aby zvěstoval věčné evangelium obyvatelům země, každé rase, kmeni, jazyku i národu. To evangelium je věčné, protože Ježíš byl vybrán před stvořením světa, aby ho spasil. 1. Petrova 1, 18 až 20. Víte přece, že jste ze svého marného životního způsobu, předaného od otců, nebyli vykoupeni pomíjejícími věcmi, totiž stříbrem nebo zlatem, ale drahou krví Krista, jakožto beránka bez úhony a poskvrny. A teď, tady je ta věta, ten byl vybrán předem. Kdy? Před založením světa, ale zjeven byl až v těchto posledních časech pro vás. Evangelium je dobrá zpráva, že Ježíš zemřel za naše hříchy, abychom my mohli obdržet dar věčného života. Římanům 6.23. Mzdou hříchu je smrt, ale darem Boží milosti je život věčný v Kristu Ježíši našem Pánu. Pro hříšného člověka je to dobrá zpráva, že Ježíš vypil kalich Božího hněvu za nás. To je Matouš kapitola 39 až 42, tu nebudeme teď všechno číst. Jan 18.11, tam je taky zajímavý text na toto téma. Ježíš řekl Petrovi, schovej ten meč do pochvy, což nemám pít kalich, který mi dal otec. Přátelé, je to nádherná zpráva pro hříšného člověka, že Ježíš vzal na sebe kletbu smrti, abychom my mohli žít. Galackým 3.13. Ale Kristus nás vykoupil z kletby zákona tím, že za nás vzal prokletí na sebe, neboť je psáno, proklet je každý, kdo visí na dřevě. A další úžasná zpráva evangelia je, že Ježíš se stal hříchem, abychom se my stali spravedlivými skrze něho před Hospodinem. 2. Korinským 5.21. Toho, který nepoznal hřích, kvůli nám stotožnil s hříchem, abychom něm dosáhli Boží spravedlnosti. Je to přímo až neuvěřitelná zpráva, že každý, kdo v něj, v Ježíše Krista, uvěří, nezahyne, ale obdrží věčný život. To je ten známý text Jan 3.16. Neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Připomeňme si zde, že Eliáš, ten původní, ten historický, obnovil obětní oltáře a ty reprezentovaly smrt Ježíše Krista na kříži. První anděl také vyzývá pozemšťany, aby se Boha báli. Teď, co to znamená bát se Boha, o tom budeme uvažovat. Nejdřív si přečteme ten text Zjevení 14.7. Volal mocným hlasem, bojte se Boha a vzdejte mu čest, neboť nastala hodina jeho soudu. Poklekněte před tím, kdo učinil nebe, zemi, moře i prameny vod. Bát se Boha neznamená z něj mít strach. Ve starém zákoně je často bázeň a jásání před Hospodinem spojeno dohromady, například Žalm 2.11. Služte Hospodinu s básní a jásejte s chvěním. Tento výraz bát se Boha, že je jako diamant s mnoha hranami. Základní význam znamená mít hluboký respekt a úctu před Hospodinem. Znamená, že si uvědomujeme svoji nicotu a jeho nekonečnost. Stejný výraz je použit pro popis respektu,
který bychom měli mít ke svým rodičům. Levitikus 19.3. Každý měj v úctě svou matku a svého otce. Dbejte na mé dny odpočinku, já jsem Hospodin, váš Bůh. Nebo také přísloví 1.7. Počátek poznání je bázeň před Hospodinem. Moudrostí a kázní pohrdají pošetilci. A přísloví 9.10. Začátek moudrosti je bázeň před Hospodinem a poznat svatého je rozumnost. Bát se Boha zahrnuje myšlenku ho milovat a dodržovat jeho přikázání. Genesis 22.12. A posel řekl, nevztahuj na chlapce ruku, nic mu nedělej, právě teď jsem poznal, že jsi bohabojný, neboť se mi neodepřel svého jediného syna. Kazatel 12.13 až 14. Závěr všeho, co jsi slyšel, Boha se boj a jeho přikázání zachovávej, na tom u člověka všechno závisí. Veškeré dílo Bůh postaví před soud. I vše, co je utajeno, ať dobré či zlé. Ještě jeden text tomuto. Přísloví 14.2. Kdo se bojí Hospodina, chodí přímo, kdežto kdo jim pohrdá, chodí cestou neupřímnosti. Bát se Boha také zahrnuje myšlenku nenávidět zlo. Přečteme si teď všechny ty texty k tomu. Job 1.8. Hospodin se Satana zeptal, zdali pak jsi všiml mého služebníka Joba, nemá na zemi sobě rovného. Je to muž bezúhonný a přímý, bojí se Boha a vystříhá se zlého. Další text Job 28.28. A řekl člověku, hle, bát se panovníka, to je moudrost, vystříhat se zlého, toť rozumnost. Pak ještě přísloví 8.13. Bázeň před Hospodinem znamená nenávidět zlo. Nenávidím povýšenost, píchu, cestu zlou, proradná ústa. Přísloví 16.6. Milosrdenstvím a věrností se usměřuje provinění a bázeň před Hospodinem odvrací od zlého. Pořád ještě studujeme, co to znamená bát se Boha. Bát se Boha také znamená mu sloužit. Deuteronomy 6, 12 až 13. Pak si dávej pozor, abys nezapomněl na Hospodina, který tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví. Hospodina svého Boha se budeš bát, jemu budeš sloužit, při jeho jménu přísahat. Bát se Hospodina, v tom je též myšlenka přilnout k němu. Deuteronomy 13, 5. Hospodina svého Boha budete následovat a jeho se budete bát. Budete dbát na jeho přikázání a poslouchat ho. Jemu budete sloužit a k němu se přimknete. Stejné slovo pro přilnutí, které bylo zde použito, je použito také v Genesis 2, 24, kde se hovoří o tom, že muž má přilnout ke své ženě při svatbě. Genesis 2, 24. Proto opustí muž svého otce i matku a přilne ke své ženě a stanou se jedním tělem. Bát se Boha má také význam respektovat Boží jméno. Deuteronomy 28.58. Jestliže nebudeš bedlivě dodržovat všechna slova tohoto zákona, napsaná v této knize, a bát se toho slavného a hrozného jména Hospodina svého Boha. Exodus 20, verš 7. Nezneužiješ jména Hospodina svého Boha. Hospodin nenechá bez trestu toho, kdo by jeho jména zneužíval. Bát se Boha ale také znamená se před ním sklánět v pokoře. Přísloví 22, 4. Pokoru doprovází bázeň před Hospodinem. Bohatství, sláva a život. Izajáš 45, 9. Běda tomu, kdo se chce přít se svým tvůrcem, střep z hliněných střepů, což smí hlína říct svému tvůrci, co to děláš? A tvůj výrobek, on nemá ruce? Ovšem smutnou skutečností je, že zlí lidé se Boha samozřejmě nebojí.
Římanům 3:18, a úctu před Bohem nemají. Kniha Židům povzbuzuje boží lid, aby sloužil Bohu s úctou, respektem a bázní, protože Bůh je zžírající oheň. Židům 12, 28, 29. Buďme vděční za to, že dostáváme neotřesitelné království a slušme proto Bohu tak, jak se jemu líbí, s bázní a úctou. Vždyť náš Bůh je oheň stravující. Apoštol Pavel nabádá boží lid, aby se očistil od vší nepravosti, jak tělesné, tak i duchovní. 2. Korinským 7:1. Když máme taková zaslíbení, moji nejmilejší, očistme se od každé poskvrny těla i ducha a přiveďme k cíli své posvěcení v bázni boží. Dále nás také apoštol Pavel pobízí, abychom na své spáse pracovali právě s bázní a třesením. Filipským 2, 12-13. A tak, moji milí, jako jste vždycky byli poslušní, nikoli jen v mé přítomnosti, ale nyní mnohem více v mé nepřítomnosti, s bázní a chvěním uvádějte ve skutek své spasení, neboť je to Bůh, který ve vás působí, že chcete i činíte, co se mu líbí. Pořád studujeme poselství prvního anděla. První anděl dále vybízí boží lid, aby vzdal Bohu slávu. Co to znamená? Nejdřív si to přečtem. Zjevení 14:7. Volal mocným hlasem: bojte se Boha a vzdejte mu slávu, neboť přišla hodina jeho soudu. Pokloňte se tomu, který učinil nebe, zemi, moře i prameny vod. Jak můžeme vzdát Bohu slávu? Některé překlady říkají chválu, ale je to sláva, když žádnou nemáme. V knize Exodus 33:18 prosí Mojžíš Hospodina, aby mu ukázal svoji slávu. Bůh mu na to ukázal svoji dobrotu, milosrdenství a slitování. Exodus 33:18-19 řekl: dovol mi spatřit tvou slávu. Hospodin odpověděl: všechna má dobrota přejde před tebou a vyslovím před tebou jméno Hospodin. Smiluji se však, nad kým se smiluji, a slituji se, nad kým se slituji. Dále pak Exodus 34:6-7. Když Hospodin kolem něho přecházel, zavolal: Hospodin, Hospodin, Bůh plný slitování a milostivý, zhovívavý, nejvýš milosrdný a věrný, který osvědčuje milosrdenství tisícům pokolení, který odpouští vinu, přestoupení a hřích, avšak viníka nenechává bez trestu, stíhá vinu otců na synech i na vnucích do 3. a 4. pokolení. Když Ježíš vzkřísil Lazara, tak tím manifestoval svoji slávu. Jan 11:4. Když to Ježíš uslyšel, řekl: ta nemoc není k smrti, ale k slávě Boží, aby Syn Boží byl skrze ní oslaven. A Jan 11:40. Ježíš jí odpověděl: neřekl jsem ti, že uvidíš slávu Boží, budeš-li věřit? My lidé oslavujeme Boha, když neseme ovoce ducha v našich životech. Filipským 1:9-11. A za to se modlím, aby se vaše láska ještě víc a víc rozhojňovala a s ní i poznání a hluboká vnímavost. Abyste rozpoznali, na čem záleží, a byli ryzí a bez úhoní pro den Kristův, plní ovoce spravedlnosti, které z moci Ježíše Krista roste k slávě a chvále Boží. Jan 15:8. Tím bude oslaven můj Otec, když ponesete hojné ovoce a budete mými učedníky. Ježíš také řekl, Matouš 5:16. Tak ať svítí světlo vaše před lidmi, aby viděli vaše dobré skutky a vzdali slávu vašemu Otci v nebesích. Naše sláva pouze zrcadlí Boží slávu. Ježíš řekl v Janovi 9:5. Já jsem světlo světa. V Matoušovi 5:14 ale také řekl: vy jste světlo světa. Ježíš je jako slunce
a my jsme jako měsíc. Měsíc dostává své světlo od slunce a pak jej odráží na zem. Stejným způsobem boží lid dostává světlo božího charakteru a reflektuje ho na ty, kteří jsou v temnotách. Když se díváme na Kristův charakter, je to, jako bychom se dívali do zrcadla. Tu myšlenku vyjádřil apoštol Pavel 2. Korinským 3.18. Na odhalené tváři nás všech se zrcadlí slavná záře Páně a tak jsme proměňováni k jeho obrazu ve stále větší slávě. To vše mocí Ducha Páně. A 2. Korinským 4.4. Bůh tohoto světa, to je Satan, že? Oslepil jejich nevěřící mysl, aby jim nevzešlo světlo evangelia slávy Kristovi, slávy toho, který je obrazem Božím. Přátelé, jenom když trávíme čas díváním se na Ježíše v jeho slovu, tak jsme proměněni k jeho podobě a zrcadlíme jeho slávu. Pořád studujeme poselství prvního anděla. Ten první anděl nám také oznamuje, že přišla hodina Božího soudu. Zjevení 14.7. Volal mocným hlasem, bojte se Boha a vzdejte mu čest, neboť nastala hodina jeho soudu. Poklekněte před tím, kdo učinil nebe, zemi, moře i prameny vod. Starozákonní Eliáš také hlásal poselství o tom, že přišla doba, která rozdělí spravedlivé od nespravedlivých. Když dokončil své poselství, zůstaly jenom dvě skupiny, a totiž spravedlivý a zlý. Bojíme se Boha a vzdáváme mu slávu, protože přišla hodina jeho soudu. Evangelium nás motivuje, abychom se Boha báli a vzdávali mu slávu, když vidíme, co pro nás udělal skrze svého syna. Všimněme si, že hodina Božího soudu nastala před tím, než druhý a třetí anděl káže své poselství. To znamená, že soud musí přijít před druhým příchodem Ježíše Krista. Jestliže Bůh určil určitou hodinu pro začátek soudu, tak ti, kteří zemřeli, nešli ani do nebe a ani do pekla, dřív než nastal soud. Hodina Božího soudu odkrývá svatyni svatých, kde vidíme truhlu smlouvy a v ní 10 božích přikázání, protože budeme souzeni dokonalým zákonem svobody. Jakub 2.12. Mluvte a jednejte jako ti, kteří mají být souzeni zákonem svobody. Desatero tedy je zákonem svobody. Jedná se o stejný soud, který teď studujeme, o kterém hovořil starozákonní prorok Daniel. Daniel 7.14. A byla mu dána vladařská moc, sláva a království, aby ho uctívali všichni lidé různých národností a jazyků. Jeho vladařská moc je věčná, která nepomine, a jeho království nebude zničeno. A také Daniel 8.14. Řekl mi, až po 2300 večerech a jitrech dojde svatyně spravedlnosti, nebo jiné překlady, očištění. Levitikus 16. Celou tuto kapitolu musíme studovat, abychom pochopili to, co se odehrávalo ve svatyni. To ale tady nemůžeme udělat. Pokračujeme dál. Co učí ještě první anděl? První anděl dále vyzývá, aby celý svět uctíval toho, který stvořil nebe a zemi, moře a prameny vod. Zjevení 14.7. Volal mocným hlasem, bojte se Boha a vzdejte mu čest, neboť nastala hodina jeho soudu. Poklekněte před tím, kdo učinil nebe, zemi, moře i prameny vod. Uctíváme Hospodina, protože je náš stvořitel. Teorie evoluce je inspirována nepřítelem spasení. Žalm 95, verš 6. Přistupte, klaňme se, klekněme, skloňme kolena před Hospodinem, který nás učinil. Žalm 96, 8 až 9. Přiznejte Hospodinu slávu jeho jména. Přineste dar, vstupte do nádvoří jeho, v nádheře svatyně se klaňte Hospodinu, svíjej se před ním celá země.
Také Nehemiáš vyjadřuje tuto myšlenku. Nehemiáš 9.6. Myšlenku Hospodina Stvořitele, že? Ty, Hospodine, jsi ten jediný. Ty jsi učinil nebe, nebesa, nebes a všechen jejich zástup, zemi i vše, co je na ní, moře i vše, co je v nich. Sám to všechno zachováváš při životě, nebeské zástupy se ti klanějí. Takže nejenom, že to Hospodin stvořil, ale pořád, každý den, každou vteřinu, každou minutu, všechno svoje stvoření zachovává při životě. V knize Genesis se dočteme, že Bůh stvořil svět v 6 dnech a 7. dne odpočinul. Genesis 2, 1 až 3. Tak byla dokončena nebesa i země se všemi svými zástupy. 7. dne dokončil Bůh své dílo, které konal. 7. dne přestal konat veškeré své dílo. A Bůh požehnal a posvětil 7. den, neboť v něm přestal konat veškeré své stvořitelské dílo. 7. den, tedy sobota, je znamením, že Bůh je stvořitelem. Exodus 31.17. To je provždy platné znamení mezi mnou a syny Izraele. V 6 dnech totiž učinil Hospodin nebe a zemi, ale 7. dne odpočinul a oddechl si. Dále pak Ezechiel 20.12. Dal jsem jim také své dny odpočinku, aby byly znamením mezi mnou a jimi, aby věděli, že já, Hospodin, je posvěcuji. A ještě Ezechiel 20.20. Svěťte mé dny odpočinku a budou znamení mezi mnou a vámi, abyste věděli, že já jsem Hospodin, váš Bůh. 4. přikázání nám vysvětluje, že Bůh ustanovil 7. den sobotu proto, abychom si vzpomněli, že stvořil nebe, zemi, moře a všechno, co je v nich. Exodus 20, 8 až 11. Pamatuj na den odpočinku, že ti má být svatý. 6 dní budeš pracovat a dělat všechnu svou práci, ale 7. den je den odpočinutí Hospodina, tvého Boha. Nebudeš dělat žádnou práci ani ty, ani tvůj syn a tvá dcera, ani tvůj otrok a tvá otrokyně, ani tvé dobytče, ani tvůj host, který žije v tvých branách. V 6 dnech učinil Hospodin nebe i zemi, moře a všechno, co je v nich, a 7. dne odpočinul. Proto požehnal Hospodin den sobotní a oddělil jej jako svatý. Někteří lidé tvrdí, že sobota byla dána pouze izraelskému národu. Apoštol Pavel ale říká, že pokud jsme Kristovi, tak jsme Abrahamovým semenem, a tudíž v podstatě Izraelci, že? Galackým 3.29. Vy všichni jste jedno v Kristu Ježíši. Jste-li Kristovi, jste potomstvo Abrahamovo a dědicové toho, co Bůh zaslíbil. Z tohoto důvodu je sobota platná i pro nás, protože, jak už jsem řekl, v Kristu jsme všichni Izraelem. Prorok Izajáš hovoří o tom, že boží lid bude dodržovat sobotu i v Novém Jeruzalému a na Nové zemi. Izajáš 66, 22 až 23. Jako nová nebesa a nová země, které učiním, budou stát přede mnou, je výrok Hospodinův, tak nepohnutelně bude stát vaše potomstvo a vaše jméno. O každém novoluní, v každý den odpočinku, přijde se sklonit veškeré tvorstvo přede mnou, pravý Hospodin. To tedy bylo poselství prvního anděla. Pojďme se teď podívat na poselství anděla druhého. Druhý anděl nám oznamuje, že Babylon padl, protože způsobil, že všechny národy pily z vína smilstva. Zjevení 14.8. Za ním letěl druhý anděl a volal. Padl, padl. Veliký Babylon, který opojil všechny národy svým smilstvím a dal jim pít z poháru hněvu. Důvod pádu Babylona je, že nutil všechny národy, aby pil jeho víno. To víno se nazývá smilstvem. Jaké smilstvo má Babylon ve svém poháru? Zjevení 17.4. Ta žena byla oděná purpurem a šarlatem a ozdobena zlatem, drahokamy a perlami. V ruce držela zlatý pohár
A co v něm bylo teď? Plný ohavností a nečistoty svého smilství. Víno reprezentuje falešná učení, jako jsou například uctívání model. Pojďme se teď trošku zamyslet nad tím, co v tom poháru všechno je. Uctívání model, Deuteronomy 7, 25 až 26. Tesané sochy, jejich bohů spálíte, přikazuje Bůh Izraelitům, že? Nebudeš žádostiv z stříbra ani zlata z nich nevezmeš, abys nepadl do léčky. Před Hospodinem tvým Bohem je to ohavnost. Nevneseš do svého domu ohavnou modlu, propadl by skladbě jako ona, budeš jí mít v opovržení, budeš jí mít za hnusnou ohavnost, neboť je klatá. Co ještě je v tom poháru té nevěstky? Praktikování okultismu ovšem. Deuteronomy 18, 9 až 12. Až vstoupíš do země, kterou ti dává Hospodin tvůj Bůh, neuč se jednat podle ohavností o něch pro národů. Ať se u tebe nevyskytne nikdo, kdo by provedl svého syna nebo svou dceru ohněm, věštec obírající se věštbami, mrakopravec, ani hadač, ani čaroděj, ani zaklínač, ani ten, kdo se doptává duchů zemřelých, ani jasnovidec, ani ten, kdo se dotazuje mrtvých. Každého, kdo činí tyto věci, má Hospodin v ohavnosti. Právě pro tyto ohavnosti Hospodin, tvůj Bůh, před tebou vyhání ony pro národy. Čili Izrael neměl mít podíl na žádné z těchto praktik. A jak to vypadá dneska, přátelé? Zamyslete se sami nad situací v dnešní době. Co ještě je v tom poháru té nevěstky? Je tam odmítání poslouchat Boží zákon. Přísloví 28.9. Odvrací-li se někdo od slyšení zákona, jeho modlitba je ohavností. Je tam duchovní cizoložství. Ezechiel 33.26. Opíráte se o svůj meč. Dopouštíte se ohavností. Poskvrňujete každý ženu svého bližního a měli byste obdržet zemi? Dále je tam ještě myšlenka, že můžeme být spaseni vlastními činy. Lukáš 16, 14 až 15. Toto slyšeli farizeové, kteří měli rádi peníze a posmívali se mu. Řekli jim, vy před lidmi vystupujete jako spravedliví, ale Bůh zná vaše srdce, neboť co lidé cení vysoko, je před Bohem ohavnost. Dále v tom poháru je učení, že můžeme jíst nečistá zvířata. Deuteronomy 14.3. Nesmíš jíst nic ohavného. A hlavně v tom poháru je také uctívání slunce. Ať už je to v jakékoliv podobě. Ezechiel 8.15 až 17. Řekl mi, viděl jsi lidský synu a uvidíš ještě větší ohavnosti než tyto. Uvedl mě do vnitřního nádvoří Hospodinova domu a hle, při vchodu do Hospodinova chrámu mezi předsíní a oltářem bylo asi 25 mužů zády ke chrámu Hospodinovu a tváří k východu. Klanili se východním směrem slunci. Řekl mi, viděl jsi lidský synu? Domu Judovu nestačí tyto ohavnosti, které zde páchají. Navíc naplnili celou zemi násilím. Stále znovu mě urážejí. A hle, jak si k nosu pozvedají ratolest. V příběhu Nádaba a Abihu v Levitikus 10, 1 až 11 se dočteme, že byli zničeni, protože použili cizí oheň ve svatyni. Levitikus 10, 1 až 2. Áronovi synové Nádab a Abihu vzali každý svou kadidelnici, dali do ní oheň a na něj položili kadidlo. Přinesli před Hospodina cizí oheň, jaký jim nepřikázal. I vyšel oheň od Hospodina a pozřel je, takže zemřeli před Hospodinem. Daniel vážně káral krále Belšazara za to, že použil svaté nádobí z jeruzalemského chrámu a pil z něj víno. Daniel 5, 22 až 24. Ani ty jeho synu Belšazare,
si neponížil své srdce, ačkoliv si o tom všem věděl, myslí se tím vše, co prožil jeho děd Nebukadnezar. Ale povýšil se nad Pána nebes, přinesli před tebe nádoby z jeho domu a pil si z nich víno ty i tvoji hodnostáři, tvé ženy i ženiny a chválil si bohy stříbrné a zlaté, bronzové, železné, dřevěné a kamenné, kteří nic nevidí, neslyší ani nevědí. Boha, v jehož rukou je tvůj dech a všechny tvé cesty si však nevelebil. Proto bylo od něho posláno zápěstí ruky a napsáno toto písmo. Tam bylo právě mene, mene, tekel u Parsin, království babylonské, že pak bylo dáno Médům a Peršanům. A ještě té noci byl babylonský král zabit. Kniha Zjevení nám ukazuje, že víno, které nevěstka dává pít všem národům, to jsme teď studovali, je naplňuje hněvem proti božímu lidu. Zjevení 17.6. Viděl jsem tu ženu spitou krví svatých a krví Ježíšových svědků. Velice jsem užasl, když jsem ji viděl. To byl takový přehled studia poselství druhého anděla. Pojďme spolu teď studovat poselství třetího anděla. Poselství třetího anděla obsahuje nejvážnější varování, které kdy bylo lidstvu dáno. Nicméně, protože to poselství je tak obsáhlé, nebudeme v této lexi studovat celé toto poselství. Na to si uděláme čas jindy. Zjevení 14.9. Za nimi letěl třetí anděl a volal mocným hlasem. Kdo kleká před čelmou a před její sochou, kdo přijímá její cejch na čelo či na ruku. Pojďme se teď zamyslet nad touto větou. Vzpomeňme si, že i za dnu Eliáše bylo uctívání hlavní otázkou. V našem studiu jsme již identifikovali šelmu ze Zjevení 13 jako římský papežský systém. Viděli jsme, že obraz šelmy je odpadlý protestantismus, který používá mnohá z učení šelmy, jako například nesmrtelnost duše, svěcení neděle jako den uctívání Hospodina, změna božího prorockého kalendáře a touha po spojení církve a státu. Znamení šelmy je změna dne uctívání ze soboty na neděli. V současné době zatím ještě nikdo neobdržel znamení šelmy. Teprve až římský papežský systém se spojí s odpadlým protestantismem a způsobí, že civilní moc Spojených států bude vymáhat poslušnost vůči neděli, pak ti, kteří se podřídí, obdrží znamení šelmy. Ti, kteří budou poslušni čtvrtému přikázání a budou dodržovat boží sobotu, obdrží boží pečeť. Za dob Eliáše uctíval Izrael slunečního boha Bála. V době konce tohoto světa bude křesťanský svět uctívat den slunce. Až poselství třetího anděla vyvrcholí, bude řečeno Zjevení 14.12. Tuť jest trpělivost svatých, tu jsou ti, kteří ostříhají přikázání božích a víry Ježíšovi. Stejně jako za dnu Eliáše budou ti, kteří budou na boží straně dodržovat boží přikázání. Boží hněv bude vylit v sedmi posledních ranách na ty lidi, kteří obdrží znamení šelmy. Zjevení 15.1. A viděl jsem na nebi jiné znamení, veliké a podivuhodné, sedm andělů, kteří přinášejí sedm posledních pohrom, jimi se dovrší boží hněv. Stejně jako Eliáš bude muset boží lid utíkat před hněvem tří nepřátel. Ale chléb a voda jim bude jistá. Velké pronásledování je období, kdy bude vylito posledních sedm ran. Zjevení 16, celá ta kapitola je o tom. Ale Bůh bude chránit svůj lid. Bůh slíbil svému lidu v žalmu 91, 10 až 11 ochranu. Tam je napsáno, nestane se ti nic zlého, pohroma se k tvému stanu nepřiblíží. On svým andělům vydal o tobě příkaz, aby tě chránili na všech tvých cestách. Někteří lidé se diví, jak může být boží lid na zemi,
když bude vylito posledních 7 ran? Odpověď je jednoduchá. Rány se nedotknou nikoho z Božího lidu. Stejně tak, jako byl Izrael chráněn před ranami v Egyptě, stejně jako byl Daniel chráněn před lvy, stejně jako Danielovi tři přátelé byli ochráněni v rozpálené peci a stejně jako Noé a jeho rodina byli chráněni před potopou, tak Bůh pošle své anděly, aby chránili Boží lid. Tři nepřátelé Eliáše byli pak na konci svého života sněděni divokými šelmami. Stejný osud očekává nepřátelé Božího lidu v době konce. Zjevení 19, 17 až 18. A viděl jsem jednoho anděla, jak stojí na slunci a volá mocným hlasem na všechny ptáky letící středem nebes. Pojďte, slétněte se k té veliké hostině Boží. Budete se sytit těly králů a vojevůdců a bojovníků a koní i jezdců, těly všech pánů i otroků, slabých i mocných. Prolitá krev Božího lidu bude pomstěna stejně jako za dnu Eliáše. Zjevení 19.2. Protože pravé a spravedlivé jsou jeho soudy. Vždyť odsoudil tu velikou nevěstku, která přivedla zemi do záhuby svým smilstvím, spravedlivě jí potrestal za krev svých služebníků, která lpí na jejich rukou. Ve zjevení 14.20 jsou zlí lidé symbolizováni lisem na hrozny. Zjevení 14.20. A v lisu za městem byly hrozny stlačeny a vytékající krev dosahovala až po uzdy koní na vzdálenost 160 mil. Stejně jako byl Eliáš, myslí se Eliáš historický, vzat do nebe ohnivým vozem, tak i Boží lid do by konce bude vzat vstříc pánu do oblak. 1. Tesalonickým 4, 16, 17. Zazní povel, hlas archanděla a zvuk Boží polnice, sám pán se stoupí z nebe a ti, kdo zemřeli v Kristu, vstanou nejdříve. Potom my živí, kteří se toho dočkáme, budeme spolu s nimi uchváceni v oblacích vzhůru vstříc pánu a pak už navždy budeme s pánem. Dříve než bude Boží hněv velit na tuto zemi, přinese mocný anděl poslední varování. To je zjevení 18.1. Potom jsem viděl jiného anděla, jak s velikou mocí sestupuje z nebe a země byla ozářena jeho slávou. Tato událost bude jako jakýsi celosvětový Karmel. Celá země uslyší jeho poselství. 1. královská 18.21. Tu přistoupil Eliáš ke všemu lidu a řekl, jak dlouho budete poskakovat na obě strany. Je-li Hospodin Bohem, následujte ho, jestliže Bál, jděte za ním. Lid mu neodpověděl ani slovo. Tentokrát ale v době konce nezůstane nikdo neutrální. Každý se musí rozhodnout pro nebo proti pánu, jeho přikázáním a jeho sobotě. Nezúčastněným divákem nebude nikdo. Tento mocný anděl odhaluje hříchy Babylonu a říká, lidé můj, vyjdi z něho, je to sám Ježíš, který mocně volá dříve, než bude vylito posledních 7 ran na tuto zem. Zjevení 18.1 až 2. Potom jsem viděl jiného anděla, jak s velikou mocí sestupuje z nebe a země byla ozářena jeho slávou. Zavolal mohutným hlasem, padl veliký Babylon a stal se doupětem démonů. Skrýší všech nečistých duchů a každého zlověstného a nenáviděného ptáka. Bůh má mnoho věrných dětí v babylonském systému, kteří musí vyjít dříve, než přijde ten strašný Hospodinův den. A jako vždy, děkuji za pozornost a zase někdy naslyšenou při studiu Bible. Amen. Těšíme se z vašeho zájmu o studium Bible. Pokračujte s námi na www.tajemstvíbible.cz.